co to tady je? A proti kováři stojí nádlesník, kterého tu v okolí nikdy neviděl. A hned se pustil do kováře. No, cože on si vlastně myslí? Cože to by bylo za les tady, kde by visel visatec? Copak se lidi sebevraždějí? Jenom proto, že hned nemají úspěch? Aby to tak byl čert. To je dost, že jsi to poznal. A když už to víš, tak ti taky povím, proč jsem se tě ujmul. Máme v pekle plný kotle takových slabochů, jako seš ty. Pro tebe už kotel žádnej nemám. To ti rozčistím řetězem, pomůžu. No, teď abych tě rozesmál. Uh-huh.